Dobré odpoledne, milí koktejláci. Je po 16. hodině a samozřejmě začíná váš oblíbený pořad City Cocktail. Dnes se můžete těšit například na herce Filipa Čapku a režiséra Martina Františáka. Také za námi přijde herečka Simona Babčáková a umělec Jirka Týn. Jako první ovšem přijde na řadu rozhovor, který pro nás natočila v úterý Katka Poláková na jednom křtu knihy. Takže je tady Eliška Balcerová. Já přeji krásný den všem divákům televize Pětka, všem divákům, co se koukají právě na City Cocktail. Určitě, když se řekne jméno Laďka Kozderková, tak všichni znáte tuto legendární herečku a zpěvačku, muzikálovou hvězdu. A my jsme vyrazili na křest knížky, životopisné knížky, která právě mapuje životní osudy této výjimečné osobnosti. Jmenuje se Lady Muzikál. A na tomto křtu jsme potkali i další výjimečnou herečku Elišku Balcerovou, kterou já teď vedle sebe vítám. A to samozřejmě není náhoda. Jednak Eliška Balcerová byla kmotrou této knihy a jednak samozřejmě tyto dvě úžasné dámy se znají z konzervatoře. Tím pádem ta první otázka je úplně jasná. Jak vy vzpomínáte na ty studia na konzervatoři s Laďkou Kozderkovou? My jsme spolu s Laďkou na konzervatoři od 14 let vlastně prožili, jak se říká, nejkrásnější léta našich životů, protože jsme spolu byli 4 roky na konzervatoři. Ona už koketovala trošku s takovým tím pražským světem. Našla si tady Richarda Kubernáta. Měli spolu holčičku, která je tady, taky Laduška, která mě teď právě rozplakala, protože jsme se potkali po letech. A jsem strašně vděčná, že ta knížka byla napsána, že vznikla, protože vlastně tím na ní nezapomenou i čtenáři, kteří ji dostanou do ruky. Doufám, že půjde na odbyt, protože je to krásný vánoční dárek pro lidi, kteří znali Laďku, ale nejenom pro ně. Takže jsem moc ráda, že Honza Herget to napsal, že na ní pořád myslí, protože, jak tady bylo řečeno, Laďka byla kombinací skvělého herectví a úžasného hlasu. Takže my jsme všichni litovali, že dneska, kdy vznikla taková móda muzikálu, nebo začíná, možná je tak na vrcholu móda muzikálu, tak ona by byla hvězdou. Ona, kdyby se narodila v Americe, já říkám, tak by byla Barbara Streisandová, ale bohužel se narodila tady a moc brzo odešla. Bavila s Janem Herdekem, který je tedy autorem té knížky, o vzniku vůbec celé této publikace. On říkal, že samozřejmě vznikala samozřejmě ve spolupráci s vámi, s kolegy, s přáteli, s rodinou. Už jste ji celou četla, už jste měla tu příležitost se podívat na všechny ty příběhy o těch jednotlivých osobností? Ne, já jsem držím ji poprvé v ruce a těším se na to, co tam všechno bude, kdo všechno na ní vzpomíná. Já jsem četla jenom svoji část, myslím si mizivou, jenom takový ty začátky našich hereckých životů, ale těším se na to vlastně kvůli tomu CDčku, který je v té knížce uložený, kvůli tomu hlasu, protože ty nahrávky, které jsou na tom CDčku shromážděny, vlastně nikdy ještě nevyšly takhle komplexně a jsou sezbírány z nejrůznějších jejich vystoupení, protože ona měla smůlu, nebo nevím, jestli to v té době nebylo zvykem, že nevydala moc svých CDček, nebo tehdy se vydávaly LPčka, desky, ona jich moc nevydala, takže jsem moc ráda, že to je koncentrovaný na tomto CDčku a že to je v této knížce uložený. Ještě by mě zajímalo, jaká byla třeba vaše její oblíbená role, ať už v muzikálu, ve filmu, jestli můžete nějakou vyzdvihnout. No víte, já jsem ji tady sledovala už potom v Karlíně. Ona taky hrála v divadle Na Fidlovačce, kde já teď působím, takže já říkám, že to místo je taky Laďkou dotýkané. A letos o Silvestru na ní zavzpomínám takovým zvláštním způsobem, protože tam taky byla a já si to neodpustím. Ale já na ní vzpomínám samozřejmě v Hello Dali, což byla krásná její role, myslím, exkluzivně a taky v těch zmíněných dneska Zvonokosech. Ale hlavně já vzpomínám na naše mládí, kdy ona vlastně mě vymyslela moji přezdívku, protože ona mi řekla jednou, ty jsi moc velká na tu zdrobnělinu, já jsem byla Eliška, a budu ti říkat Elza. A jak řekla, tak bylo, do dneška mi tak lidi říkají, ale to vlastně vymyslela Laďka. Poslední věc, ještě jsem se chtěla zeptat, co chystáte vy. Vy samozřejmě, jak jste zmínila, působíte v divadle Fidlovačka, točíte stále filmy, co vás teďka čeká v nejbližší budoucnosti? Mě čeká něco, na co se moc těším a bude to 6. prosince na Mikuláše. Máme premiéru hry Johana Nepomuka Nestroje Dům 4 Letor.
texty písní a hudbu k ní napsali pan Jaroslav Uhlíř a Zdeněk Svěrák. A to bude první premiéra pod mým vedením v divadle na Fidlovačce, takže strašně se těším, držím palce svým kolegům, já v tom nehraju, to je hra pro mladé. A moc se na toho Mikuláše těším. Takže to je teď přede mnou takový krásný divadelní cíl. Mnohokrát děkujeme za váš čas. No a já teď už ve studiu vítám herce Filipa Čapku a režiséra Martina Františáka. Dobré odpoledne vám oběma, pánové. Dobré odpoledne. Já jsem si vás sem pozvala, protože vy máte teď těsně před premiérou nového představení ve Švandově divadle, a to tedy vybrali jste si Frankensteina. Celková teda dramaturgie této sezóny Švandova divadla je outsiderství. Jak jsem se dozvěděla, do čehož teda Frankenstein docela dost jasně zapadá. Nicméně se musím samozřejmě zeptat, možná teda nejdříve otázka na tebe. Martine, jak vlastně došlo k tomu, ty jsi byl osloven Švandovým divadlem k této adaptaci, nebo jsi to nějak sám vybral, jak k tomu došlo? Já jsem byl osloven Švandovým divadlem a ten prvotní podnět vznikl z příjmení František Frankenstein. Přišlo nám to jako zajímavé. Možná kdyby Vladimír Franc nekandidoval na prezidenta, tak by ten tým byl František Frankenstein Franc. Takže ty prvotní podněty bývají někdy zcela banální a prozaické a bylo to tak. Čím ale Frankenstein, abychom tedy diváka malinko ještě uvedli, pokud by je třeba někdy Frankenstein minul, jak vlastně zapadá tím tématem outsiderství do této skupiny dramaturgie? V čem je teda Frankenstein outsider? Já nevím. Ne, no, to je docela, to se krásně spojuje, no. Prostě chlap, který si myslí, že je středobodem vesmíru, tak stvoří umělého člověka, který je outsider, protože ho svět odkopne, tak začne být zlej a udělá outsidera i z toho svého otce, že jo. To je dobrý, že jo? Dobrý, to je. No. Filipe, a vy hrajete ve Frankensteinovi tedy samotného Frankensteina. Jak vlastně, čím si myslíte, že je tato hra, inscenace aktuální v dnešní době? Čím je aktuální? Kterými tématy? To je právě to, co se snažíme najít. To je právě to na tom úžasný. A já si myslím, že je strašně záhodno jako do éteru říct, že Frankenstein není ta zrůda. Frankenstein je ten, kdo ji stvoří, jo? Protože se setkávám s 90%, a co hraješ Frankensteina? Jo, to je ten sešitej tenhle. Ne, to je ten, co ho sešil, že jo. Na co jste se ptala? Já jsem se ptala na to, v čem vidíte aktuálnost Frankensteina v dnešní době. Čím je aktuální dneska? To je teda otázka, asi spíše na Martina. Tak samozřejmě každého napadne spousta témat. To první téma, které každého napadne, je klonování a možnosti umělého člověka. Samozřejmě dnes, na rozdíl od doby, kdy předloha vznikla, není nereálná představa umělého člověka. My můžeme polemizovat nad tím, zda je nebo není. My akcentujeme téma lidské samoty v dnešním světě, to za prvé. A za druhé téma toho, že ve světě něco stvoříme, buď to v nějaké tvůrčí extázi, s nějakým ideálem, s nějakou touhou, nadšením, energií, a někdy to stvoříme a ono se to chová jinak, než jsme čekali. Trošinku se to vymkne těm našim globálním představám, nejenom ekonomickým, ale etickým a energetickým, a my se s tím pereme celý život. V tom si myslím, že velký, řekl bych, možná i básnický přesah směrem k dnešku. Takže já bych se to pokusil nazvat jako expresivní symbolistickou pohádku. Můžeme to tak říct. No, ve výsledku chtě nechtě je to velký romantický příběh, ať je někdo má rád nebo nemá, se základními emocemi. Zároveň... Můžu k tomu něco říct? Ano, ano. Pro mě to je totiž to, že v dnešním světě je možný úplně všechno. Jak dělat, tak říkat. Ale už nikdo moc nepřemýšlí o tom, kde je ta zodpovědnost za to, co všechno můžeme. Jo? A myslím si, že to je ten bludný začarovaný kruh dnešní doby, kterému někteří říkají konec světa.
Frankenstein, tedy Viktor Frankenstein, překročil tyto určité hranice a stvořil umělého člověka, stvořil netvora, který ale v zásadě byl uvnitř zpočátku velmi dobrý. Až potom se z něho stal tedy netvor i vnitřně. Co způsobilo nebo co způsobuje vlastně tedy v lidech to, že se to tak obrátí a pak jsou opravdu zlí? Říká se totiž, že některý lidi, kteří bývají hodně citliví a dojde u nich k nějakému zkratu nebo prostě k nějakým velkým změnám třeba v psychice, tak se pak opravdu dokáží chovat krutě. Je to ten případ? No, já si myslím, že ne stránky, ale monstrance televizoru plní příběhy, ve kterých nějaké monstrum řádí s kudlou a režiséři a dramaturgové a scenáristi těch příběhů nám potom vysvětlují, že ten člověk není špatný, protože v dětství zažil 85 traumat. Já vlastně o vás, nebo o tebe, taky nevím, jestli nevytáhneš kudlu a z důvodu jako větší sledovanosti mě tady ne, a PR-u našeho představení mě tady prostě nezabodneš, jo? Ale já si myslím, že to je naprosto každodenní otázka lidí, kteří sledují svět médií, který je plný jako nepochopitelných zvratů, chování, psychopatického jednání, dokonce je filozofický termín, nevím, zda i psychologický frankensteinismus v dnešní době. Je to syndrom samoty člověka, syndrom toho, jako jakým způsobem, z jakých motivací a proč se z nás stávají netvorové. Já si myslím, že to je ze samoty, ve které nemá místo ten, kterému se říká Bůh nebo světlo, ve kterém nemá místo rodina, ve které nějaká posedlost, která nám zase chybí. Jako už jsme se od Indiánů trošku otrhli, možná někdy dokážeme divoce zatančit s Romy na ulici ještě, jo. Ale tak to si myslím, že je takové, já to tak opisuji, ale že to je to základní, co v tom hledáme. My v tom hledáme to, že prostě mladý kluk si stvoří hračku, ale ta hračka přestane poslouchat. A je to možné, že takový kluk právě nějakou hračku stvořil takovou. Jo. To jenom k tomu, k interpretaci i toho netvora, že nepůjde o nějaké monstrózní ilustrativní povídání o sešitém pseudočlověku. Vy jste se snažili toho netvora přenést nějakým způsobem do reálné podoby dneška. Tak na to se si budeme moct jít teda leda podívat. Já bych se teď ještě na závěr alespoň zmínila ještě o tom dalším týmu, kteří na Frankensteinovi pracují a kdo tam hraje, jenom pro diváky informace. Tak úplně nejdůležitější je Tomáš Kobr, který hraje onoho netvora. A dál moji milovaní kolegové Petra Hřebíčková, Kristýna Frejová, pan Stanislav Šárský, zapomenu jsem, že Marek Pospíchal, Martina Krátká. Scéna. Scéna, Jan Štěpánek, kostýmy Jana Preková, hudba Jan Hájek. Hájek, hudba. Jakže? Jan Hájek. Jiří Hájek. A Patrik Děrgel. Ježišmarja, Patrik Děrgel. A Zoja Mikotová pohybová spolupráce. Víte co, je nás hodně a máme se hodně rádi, takže na sebe někdy zapomínáme. Ještě poslední otázka, jenom ve zkratce. Co Bůh, jak si stojí Bůh v tomto tématu, protože ty jsi to malinko naťukl a já jsem vlastně zjistila, poté co jsem probírala Frankensteina, že je to určitě téma ve Frankensteinovi, které nejde úplně tak přejít. Když to byla moje první otázka na čtený, viď? No, stojí si ten, je to Bůh 60. let. Bůh 60. let. Je to Bůh jako opojení Doors a Bůh LSD a je to živý Bůh. Dobře, tak jo, tak já myslím, že já jsem ještě více zvědavá, než jsem byla. Já vám moc děkuju, pánové, mějte se hezky, budu se těšit na premiéře, teď je krásně to tady rozkoušejte, užijte si to. Děkujeme. Ahoj. Děkujeme. Ahoj. Ahoj. To byste možná neřekli, že zrovna v Šumperku se bude konat největší středoevropská přehlídka bluesové hudby. Ale je to tak. A to dokonce už zítra. V tuto chvíli vítám na telefonu pana Jiřího Sedláka, organizátora Blues Alive. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. Kdy a kde přesně Blues Alive startuje a je pravda, že se tato přehlídka bude odehrávat také ve Zlíně?
Startuje dnes v 7 hodin koncertem Michala Prokopa a Vladimíra Mišíka a trvá do 17. listopadu. Jak jste řekla, již po 17. proběhne v Šumperku, v tomto severomoravském městě, v tamním kulturáku, který úplně celý se zabydlí muzikou, velmi kvalitní a zajímavou. Letos poprvé dnes začíná ten festival i ve Zlíně, je tam vlastně taková jednodenní odbočka, kde vystoupí dneska teda Šemejky a Copeland, což je nejvýznamnější bluesová zpěvačka současnosti a další kapely. Mm-hmm. Jak dlouhou historii má existence Blues Alive? Letos se koná již po 17. a za tu historii se podařilo vybudovat festival, který táhne bluesové nadšence nejen z České republiky, ale i Slovenska, především Polska, kde blues má velké zázemí. A tito nadšenci, není jich 20 nebo 30, ale prostě to zaplní a vyprodají celý kulturák, kterých je prostě 15-16 lidí se tam sejde. Jenom ve zkratce, které koncerty byste divákům speciálně doporučil, například čím se tedy Blues Alive může letos pyšnit? Já bych doporučil, kromě hlavních hvězd, říkal třeba písničkáře a kytaristů Hugo Reise, což je zakladatel a bývalý člen kapely The Bad Seeds Nicka Cavea. Potom bych doporučil třeba takový komponovaný koncert Rolling Stones 50th Anniversary Band, protože Rolling Stones letos slaví 50. výročí. Takže ze Slovenska zde přijede kapela, která přehraje písně této slavné rockové kapely. Těch hlavních hvězd já se třeba osobně nejvíc těším na Erika Biba ze Spojených států, který vystoupí společně za Bibem Koaté z Mali, takže to bude setkání dvou písničkářů, jeden ze Spojených států a druhý z Mali, z Afriky, a bude to zážitek nejenom pro ctitele blues, ale třeba world music. Já vám, pane Sedláku, moc děkuji, že jste se s námi spojil takto krásně. Diváky na Blues Alive pozval, rozhodně si tedy tuto přehlídku rozhodně užijte. Mějte hezký večer, nashledanou. Díky moc. Nashledanou. No a docela dlouho jsme nesoutěžili, takže dneska si konečně po nějaké době zasoutěžíme. A to o dvě vstupenky na nový film Raubíř Ralf, to je tedy nový animáč. A k těmto dvěma vstupenkách můžete získat ještě krásnou světle zelenou mikinu velikosti L. Pokud byste nezvládli dneska vyhrát, tak můžete vyhrát ještě zítra. Pokud byste potřebovali například mikinu XL, tak rozhodně se možná pokoušejte soutěžit dnes, protože dneska máme tedy Elkovou mikinu a dva lístky. A soutěžní otázka je, kdo je režisérem animáku Raubíř Ralf. Vaše odpovědi nám pište na e-mail citycocktail@5.cz. No a ten nejrychlejší, kdo odpoví správně, vyhraje tedy dva lístky a mikinu. A teď něco o tomto filmu, protože dnes tedy přichází do kin tato komedie studia Walt Disney s názvem tedy Raubíř Ralf, jak už jsem řekla. A Ralf je záporákem v počítačové hře a jednoho dne se rozhodne, že už ho nebaví škodit a stane se kladným hrdinou. Tím ovšem spustí nečekanou vlnu událostí. Čeká ho cesta napříč různými počítačovými hrami a zajímavá setkání. Film, který zaznamenal v amerických kinech neuvěřitelně úspěšný start, je k vidění ve 3D a v českém znění, například s Veronikou Žilkovou, Josefem Sardou, Romanem Šťabrňákem a dalšími. Když v herně zavřou, jsou v čudu, tak to ve hrách padla, ožije. Vítejte na hlavním herním nádraží. Říkaj mi Raubíř Ralf a jsem záporák. Je těžký milovat svůj flék, když vás kvůli němu nemá nikdo rád. Jsem živý. Já už nechci být záporák. Hral přeběh do Heroes Duty? A teď vám všem ukážu. Přeběhnul se? S programem si nezahrávej, Ralfe. Záchranný modul aktivován. Cukrkáry. Ty nejseš odsaď, že ne? Hele, a proč máš tak děsuplný pazoury? Těžko říct, proč jsi ty tak děsuplně otravná? Ralf opustil svou hru. Kde je ten záporák? Budeme navždy mimo provoz. Bude s námi amen. Ještě letos? Musím to napravit a potřebuju pomoc. Dělej, Ralfe!
se připravte na zcela jiného hrdinu. Ať jsou na vás mámy pyšny! Řídil jsem záchranný modul. A řídil jsem. Tohle nevíde! Zkusíme to! Málem si z té hory udělala sopku. No ano, jsem dobrá. Raubíř Ralf, již brzy. A my máme ve studiu už našeho druhého hosta dnešního City Cocktailu, a to Jirku Týna. Ahoj, Jirko. Čau. My jsme si tě pozvali nejenom kvůli tomu, že jsi nominovaný a finalista na cenu Jindřicha Chalupeckého, ale také právě kvůli tobě, abychom si popověděli malinko o té tvé tvorbě. Nicméně to tedy není poprvé, co ty jsi nominovaný na cenu Jindřicha Chalupeckého, nebo se mýlím? No, je to letos je to podruhé a vlastně už to naposled, protože ta cena je jenom do 35 let věku, který mě byly třeba minulý týden, takže vlastně už je to naposled, zaplať pánu. Čím si myslíš, že jsi opravdu natolik zaujal, že se do toho finále opět dostal? No, to je spíš otázka na porotu, to je těžko říct, no. Jako vždycky je to dílčím způsobem náhoda, pak výsledek nějakých jako okolností. Já jsem minulý dva roky vlastně hodně vystavoval, měl jsem spoustu práce a vlastně díky tomu asi tam nastal nějaký větší posun jako v uvažování, taky ta porota vlastně se obměňuje, takže těžko říct, vlastně to by museli oni zodpovědět. No. Když bychom se právě podívali na některých z témat a na nějakou tvoji tedy exhibici za poslední dva roky, já jsem se na to dívala a já bych teda právě potřebovala nějaký vysvětlivky k tomu, protože tím, že jsem bohužel nebyla na té výstavě, neměla jsem možnost s tebou mluvit, tak je to pro mě natolik abstraktní, že sama v tom hledám nějaké otázky a odpovědi. Takže pokud bychom se bavili právě třeba o té abstrakci. No tak to ono by to chtěl nějaký širší úvod, jo, že vlastně já se věnuju fotografii, vystudoval jsem Vysokou školu uměleckou průmyslovou a posledních třeba dejme tomu 5 let se věnuju analýze toho média, nebo vlastně zajímá mě vlastně takový analytický přístup, někdo tomu říká spíš konceptuální přístup, ale v podstatě se jedná o zpracovávání určitého tématu a k tomu si hledám adekvátní formu. Takže to, co já vlastně vystavuju teďka v Brně, tak se jmenuje Historie, jiná perspektiva, 4 úhly pohledu. Jsou to fotografie, které vznikly 4 expozicí z přemostění Slovenské národní galerie, který bylo postavený v 70. letech a je to velmi zajímavá architektura. Já tam vlastně trošku interpretuju ten prostor v kontextu historie a vlastně pak je tam ještě vystavený takový objekt paneláže z galerie moderního umění v Roudnici nad Labem a tam zase vlastně polemizuju s tím prostorem galerie jako takovým a ukazuju tam přímo ty výstavní panely zase v kontextu dalších fotografií. Jak si ale vybíráš například některé instalace, které nejsou jenom o fotografiích? Jak já jsem z toho teda měla ten pocit, ty si vybíráš i nějaké materiály? No, to je taky širší otázka. Já v podstatě z 90% pracuji s fotografií, vystudoval jsem ji, ale myslím si, že v dnešní době to současné umění nebo ten projev jako skýtá jako daleko širší spektrum médium jako využití vlastně s nástupem digitální fotografie je daleko dostupnější třeba médium filmu nebo videa, takže jako nepracuji jenom s fotografií a ty výstavy koncipuju jako vlastně s určitou dramaturgií, takže pracuju i s prostorem a s instalací. Já nevím, jestli jako na těch fotografiích, které proběhly, tam by se dalo asi to víc specifikovat, akorát teď jsem to nestihl. Já jsem to právě taky úplně nestihla, nicméně ono ještě by mělo přijít jedno video. Ano, tohle to bylo vlastně součástí tvé poslední výstavy. No, pokud se nemýlím, nebo jako, je to z roku 2011. To už je před dvěma, nebo před rokem vlastně, těch výstav mezi tím bylo víc, ale tohle, jak jsem mluvil o té analýze toho média fotografie, tak to je vlastně finální záběr z konečné fáze vyvolávání jako černobílé fotografie a je to vlastně abstraktní experimentální krátký film, kdy vlastně jediný pohyb v tom videu způsobuje vlastně voda, která propírá
ten černobílý gradient, který tam vidíme jenom ve fragmentu, ale zase takhle je to těžký vnímat, protože to je vytržený z širšího kontextu té výstavy, která se věnovala vlastně abstrakci a trošičku odkazovala na avantgardu a na 30. léta. Takže, ale jako obrazově nebo obsahově to souvisí s podstatou fotografie, což je černobílý proces a finální práce s fotografií v komoře. Mm-hmm. Já si teda myslím, že tomu úplně až tak jako nerozumím, což asi nejsem možná úplně jediná, nicméně ty jsi to, že jsi tedy nominovaný na ceny Jindřicha Chlupecké, opravdu zasloužil. Co by to pro tebe znamenalo, co pro tebe vlastně znamená toto ocenění? No já si ty ceny jako hodně vážím, tady vznikaly ještě nějaké další ceny, které si myslím, že v tomhle tom kontextu nejsou úplně jako relevantní. Já si vážím těch zakladatelů a myslím si, že ta cena má určitou tradici a i ty jména, které se v ní historicky vystřídali, tak nás zavazují určitým způsobem. Takže já už jenom toho, že vlastně jsem byl nominovaný, tak jako jsem z toho měl samozřejmě vždycky radost. A většinou ty finalisti, my se známe, že jo, protože jako ten svět, ta komunita, to současné umění je poměrně malá, takže já jsem rád, že jsem vlastně pokaždý, když jsem tam byl, tak jsem tam byl v podstatě s lidma, který jsem znal, nebo jejichž práci sleduju a který si vážím. A to, kdybych vyhrál, tak to je určitě příjemná věc, protože to skýtá spoustu zajímavých příležitostí, jako kromě té stáže v New Yorku, tak dostanete nějaký rozpočet na výstavu. Takže to je docela určitě příjemná věc, ale už jako samotný to finále si myslím, že je v podstatě pozitivní. Mm-hmm. Ještě poslední otázka na závěr. V rámci tedy určitých příprav před tedy tím finálem ceny Jindřicha Chalupeckého probíhala u každého z vás z finalistů určitá prezentace. Myslím si, že ty už si ji asi zřejmě měl, že jo, před... Já jsem měl právě v Bratislavě. Asi před dvěma měsíci a tam jsem vystavoval v rámci toho architektonického modulu, který byl vlastně pro všechny totožný, akorát se obměňovala ten jeho tvar, tak já jsem to využil jako takovou malou jako galerii, kde jsem po dobu asi dvou dnů jako nainstaloval nějaké věci. Bylo to přímo v prostorách Slovenské národní galerie, takže to zase souviselo s těmi pracemi, které jsou teďka vystaveny vlastně na finále v Brně. Jirko, já ti budu držet pěsti stejně tak jako tvým dalším čtyřem konkurentům a budu ti přát hodně štěstí do budoucna. Děkuji, že jsi přišel, měj se hezky. Ahoj. To bylo tedy krátké úvodní video k mafiánské opeře, o které si budeme povídat se Simonou Babčákovou. Dobrý den. A Jankem Jirku. Dobrý den. Tak my jsme tady, abychom si trošičku probrali tady tenhle ten váš krásný počin, který vám ukrojil trošku z prázdnin z léta, ale stálo to za to. Takže co je to za projekt, jak tohle to vzniklo?
Mám já? Určitě. No to vzniklo tak, že pro mě vznikl prostor v Akropoli, abych tam udělal nějaké představení, respektive zeptali se mě, jestli bych tam něco nepřinesl. A já jsem přemýšlel nad tématem, pak jsem přišel na téma, napsal jsem scénář a posléze jsem oslovil několik svých kolegů. A vzhledem k tomu, že jsme dostali prostor a vlastně peníze na to vytvořit, tak jsme to prostě v té Akropoli vytvořili. A čím jste, co vás tady hnalo k tomu tématu, že byste dostal naprosto volný pole působnosti, co se týká, ať si prostě napíšete, co chcete, co jste si vybral, co vám přijde aktuální? No to je takový jako těžko, jako ono se vždycky řekne, jako co si člověk jako vybral, jako kdyby to bylo něco jako zásadního, ale já jsem spíš tak jako přemýšlel, najednou jsem zjistil, že mě něco baví a bavilo mě prostě zrovna jako téma korupce a spojilo se to s několika dalšíma věcma, že jsem se dostal ke knížce, která zase byla o Berdychově gengu a objevovaly se tady ty různé kauzy a tohle tak vlastně najednou přišla taková potřeba, taková, ale jako by to neznělo úplně pateticky, prostě taková chuť něco takového jako prostě zpracovat. A od začátku jsem taky věděl, že vlastně bych byl rád, abych si vlastně u toho zasmál, takže už se jako psala rovnou i komedie. A posléze teda potom to ovlivnilo úplně veškerý další jako jednání. Takže vlastně, když to řeknu jednoduše, chtěl jsem dělat něco současného, chtěl jsem dělat něco o politice téma. A chtěl jsem se u toho zasmát. No. Tak to je, takhle to je dost současný téma. Jsem totiž jako tady na jedné nejmenované sociální síti vlastně někdy před pár dny našla třeba to, že v Německu mají plat 2500 euro cca za kulturu, nájemný, jídlo a tak dále, dají nějakých 1200 euro a zbyde jim cca 1300 euro. No a co s těma 1300 eurama prostě ty lidi udělají, tak je vládě úplně totálně jedno. A u nás je to úplně jinak, protože tady třeba průměrný plat je 13 tisíc. Nájem stojí třeba 16 tisíc, no a vládě je úplně jedno, kde vezmeme ty 3 tisíce. Jo, takže mě to prostě najednou jako připomněl, že to možná bude podobný. I o tom je mafiánská opera, ano. Teďka měla hlavně mafiánská... kalkulačka, co budu jsem říkala, jak mám tam si počítávala taky eura. Ale tak o tom jako je... Jako hodně, no, jako je to trošku rozdíl, to trošku rozdíl. I o tom je mafiánská opera, no. Simono, proč vy jste se rozhodla, že do toho prostě půjdete? Já jsem se rozhodla z několika jednoduchých důvodů, když mě Janek oslovil, tak mě jednoznačně nalákal na osobnost Marka Doubravy, který k tomu skládal hudbu a i tam hraje jednu z postav těch muzikantů, se kterými já jsem spolupracovala už v Davidském divadle. A vnímala jsem to prostě jako výzvu a takovou jako určitou takovou trošku punkovou drzost od sebe zpívat, jo, protože se nepovažuji úplně za zpěvačku s nejsilnějším hlasem. Ale zase jako se tomu chci, silný hlas mám posazený tady na mluvení, jo? Ale ten zpěv je přece jenom trošku jinak a Mára mi to tak hezky napsal o 3 tóny vejš, než je moje maximální hranice, takže opravdu tu hranici posouvám. A protože se chci nějak jako vyvíjet a zdokonalovat, tak jsem to přijala a ještě samozřejmě postava Jakuba Žáčka, který je Atominy Jeřábka, kteří jsou moji kamarádi a my herci máme čas se vidět opravdu jenom, když spolupracujeme, jo? Protože jinak jsme furt někde v divadle. Takže takhle, no. Co se týká ještě dalších lidí z toho týmu, kteří se na tom podíleli, jestli můžeme divákům ještě prozradit, tedy Marek Doubrava, takhle kolegy už jsme jmenovali, ještě někdo dál, scéna a tak dál. Je tam pan Navrátil taky, Vlasta Špicnerová, Vladimír Marek. Ale vlastně Simona má pravdu v tom, že vlastně jak jako teďka všichni tak jako hodně pracujeme, tak... Vlastně jsem zjistil, že od školy nebo to tak se normálně ty kamarádi, domáci nebo ty lidi, kteří by se teoreticky mohli s kamarády, jak se vůbec nepotkají. A opravdu se vždycky musíme myslet projekt na tom, aby vlastně spolu jako se sešli. A tohle to jsem musím říct, že se mi docela jako by jsem si užil to, že jsem si dal dohromady vlastně takovouhle skupinu přátel, se kterými jsem se nikdy jako vlastně neměl možnost jako pohovořit, anebo se kterými jsem neměl možnost ani se seznámit pořádně, jako tady se Simonou třeba. No a pak z toho vznikla teda velmi příjemná skupinka. No, což si myslím, že na kterou budou v akropolské restauraci ještě dlouho vzpomínat. Já teda si myslím, že byste s tímhle měli teda i vycestovat, protože jako zrovna tady těle z těch tématů, myslím si, že nad tím se fakt každý rád pozastaví a zamyslí a zasměje se, protože jako to, co máme dělat, že jo, než se tomu smát, jako to bychom se prostě zbláznili. No, ono je právě docela zajímavý, že lidi jako to tak úplně nemají. Oni vlastně, jakmile je tam někde nějaká politika nebo něco takového, tak mají často tendenci, se mi zdá, v těch prvních těch, tak se tomu jako vyhnout, aby zase se nepotkali s něčím, že musí něco řešit. Aby a teprve přesně ty lidi, co tam na to naše představení přijdou, tak zjistí, že říkají, hele, vy, to má,
to děláte vlastně legraci, ale někdo je i naštvaný, že si z toho děláme vlastně legraci jako poměrně jemně. Někdo zase vlastně jako by nám nevěří, že to vlastně takovýmhle způsobem jako máme, ale spousta těch reakcí je právě velmi příjemných, protože vlastně, jak říkám, vždycky nejvíc nám rozumí rodiče s dětma. Jo, protože to jsou prostě, to je to vlastně ta cílovka jako vlastně největší. Kdo má ty děti, tak ten to naprosto pochopí. A ty hlavně taky si užije to, že konečně ty děti dali někomu na starost a potom v té restauraci, když se tam spolu o tom povídáme, tak vlastně to jsou strašně příjemné ohlasy. No. Součást teda mafiánské opery je hudba. Také vlastně ten základ, napsaný text, je tam, kolik je tam improvizace, nebo jak vy třeba pracujete s tím, co se jako zrovna teď jako děje? Se nepodařilo vymítit, to si nevím. Ne, na to tam absolutně není prostor, jo. To, v žádném jako klasickém činoherním představení není prostor na improvizaci, protože to musí být sehraný, jako by ta improvizace potom může spíš někoho vypéct, než někomu pomoct, jako taky ne každý k tomu inklinuje. No, ono je to ale napsané tak, že vlastně ten, kdo by neměl smysl pro humor, tak by to nedokázal zahrát. Jo? A to vlastně zase, jakoby, ona nakonec, jakoby ta interpretace, tam je vždycky ta setina vteřiny, je vlastně taky improvizací, vždycky, jako prostě pro ty herce. Ale druhá věc je ta, že vzhledem k tomu, že to byla docela snová věc, tak i Akropole se jako to nabídla, tak to bylo sice fantastické, ale bez tak jsme dostali jenom 3 týdny nebo 4 týdny na zkoušení. A vlastně v těch dalších jako věcech, co vlastně jako jsme všichni jako nějakým způsobem vydáváme někde peníze, tak jsme ani víc toho prostoru nenašli. Takže vlastně bylo nutné všechno připravit a vlastně se a naplánovat prostě vždycky, ale vlastně skoro jako na 4 hodiny nebo na 5 minut, na 5 minut a vlastně jet a tam vlastně v tu chvíli jako není moc na nějaký experimenty čas, no. Takže tohle je normálně nacvičená, nadřená prostě. A ono i kvůli prostě rytmu toho představení, tam je prostě nějaký rytmus, nějaký řád, nějaký rytmus těch point a pozornosti v podstatě divácké, takže ta improvizace není vždycky jako žádoucí, jako improvizace není vždycky nejvyšší metou nebo zárukou nějaké kvality. Ne, samozřejmě. Já se jenom ptám, protože samozřejmě mě by okamžitě napadlo ve chvíli, kdy se tady prostě jako tak jako, že trošičku ta korupce tak jako bují a furt se objeví nějaký nový špeky, tak potom jako prostě jako já nevím, mě by to asi jako ponoukalo občas prostě tam hodit ten špek, ale je pravda, že by to mohlo být na úkor té samotné. No, tak zrovna Kuba Žáček, ten tam má takový monolůžek, který se dá oživovat a který se dá úplně naprosto volně aktualizovat čímkoliv, co jako zase přijde, takže jako já bych se třeba na straně těch politiků trošku bál, protože my tam jakoby takový fórum jako vy máme, jako kde se to vlastně dá. Ale ono taky právě, tohle je to, ta naše hra je taky jako story. Je to prostě story, který vlastně z té politiky vychází. A myslím si, že vlastně, když jsme se bavili s Vláďou Markem ještě při vzniku scénáře, tak on mě prosil o to, abych vyházel třeba některé aktuality. Říkal, hele, prosím tě, teďka máme březen, v září už to nikdo nebude jako vnímat. A je pravda, že v září jsme se na to vzpomněli, tak už to bylo prostě zase jakási kauza přelepená další. A to, co zůstává, a to je o tom ta naše hra je, že prostě pořád jsou právě jakýsi pánové, jakýsi ženy, kteří chtějí být spolu a chtějí být třeba manželé a potom jsou ještě tvořit, co jsou třeba jejich děti a o ty se chtějí starat. A pak jsou třeba nějaké jako chutě, jakože s kamarádama hrát nějakou muziku a zkusit se tím živit. A pak je vlastně furt stejný a stávající problém jako v této době, této náročné době, v tomto světě vlastně se tím uživit. A do toho furt, a to bude vždycky, jako to bylo před 10 lety, jako to bylo před 100 lety, jako to bude vždycky, tak vlastně jsou vždycky nějaký chytrý pánové, který jako člověk sleduje, jak vlastně tuhle tu situaci zvládnou natolik, že prostě někoho okradnou a vlastně i nás, jako a žijou z toho. No a ta hra, o čem je, tak je taková jako úvaha těchto z těch tatínků a mámy v tom jsou nevinně teda, jako jestli by třeba to taky neskusili, jako třeba jen tak jako by si zakrást chvilku vlastně docela to a polepšit si. A v tomto směru je to takový Woody Allenovský příběh trošku a story. A to myslím, že bude furt jako aktuální za rok. Já bych byla hrozně ráda, kdyby tomu tak nebylo. Nicméně na mafiánskou operu rozhodně stojí za to se přijít podívat. Já vám oběma moc děkuji, že jste přišli. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Taky moc děkujeme. Naschledanou. No a na Vysočině se mohou pyšnit tím, že se tam vede výtvarnému umění. No a vy, pokud byste měli cestu nebo bydlíte v Novém Městě na Moravě, tak se můžete zajít podívat na výstavu, která prezentuje tvorbu 15 výtvarníků z tohoto kraje. Pro více informací má pro nás tedy ředitel Horácké galerie pan Jiří Chalupa, s kterým bychom měli být teď právě v telefonickém spojení. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Kdy a kde přesně bude výstava zahájena? No právě za několik minut, přesně teďka v 5 hodin,
Horácké galerii v podkroví Novoměstského zámku. Co vše bude na výstavě k vidění? Je to takový průřez, řekl bych, generačně, tematicky i co se týká námětů, protože se najdou diváci abstraktní malbu, krajiny, najdou zde grafiku, najdou zde sochy, i když ne v takovém počtu, jak jsme na to zvyklí, protože jsme sochařský kraj, jsou zde dvě sochy dřevěné, nádherná primavera, je zde zastoupené i sklo, zkrátka je to takový, řekl bych, pestrý vzorek, je to 15 autorů, z toho 5 je tady z oblasti Žďárska, 4 autoři jsou z Havlíčkobrodska a zbývající jsou z Jihlavska. Takže jsou to 3 oblasti, kde působí galerie, galerie oblastní galerie v Jihlavě, galerie v Havlíčkově Brodě a Horácká galerie a výběr těch prací a výběr autorů prováděli vlastně ředitele a ředitelka těchto galerií. A z této výstavy pak bude udělán takový výběr, který bude prezentovat ten náš kraj, kraj Vysočinu v dolnorakouském Sendpeltnu. Já vám, pane Chalupo, moc děkuji, že jste se s námi spojila, naše diváky pozvala na vaši výstavu. Rozhodně, ať se tady výstava líbí. Mějte se hezky. Naschledanou. Tak a to je konec dnešního City Cocktailu, ovšem zítra tady je City Cocktail pro vás opět a s ním Vojta Lavička, nebo možná já, to se ještě uvidí. No a také Marek Ztracený například, takže mějte hezký večer, ahoj.